Vy jste určitě zvyklí, nebo chodívali jste dříve, nebo ještě dnes děláváte třeba zabíjačky u vás na dvoře. Ty zabíjačky můžou v každém kraji vypadat jinak. Jinak ta zabíjačka může vypadat někde na Jižní Moravě, někde jinak může vypadat na Lašsku, Valašsku, jinak může vypadat někde v Českých Budějovicích, v Jižních Čechách a tak dál. Úplně jinak vypadá zabíjačka třeba na východním Slovensku a tak dál a tak dál. Ale společným takovým znakem všech těch zabíjaček jsou určitě potom ty laskominy, ty výrobky. A my se dneska omezíme na ty úplně základní, což jsou jitrnice, jelita a tlačítka, které si dovolíme před vašimi zraky tady dneska připravit takové ty poctivé domácí. Samozřejmě může se to potom lišit podle krajů, a proto jsem o tom na začátku hovořil, podle použití suroviny, jejich množství, někde se dává nové koření, někde ne, někde vaří prdelačku tmavou, tu takzvanou tu bouřku, jak bychom řekli někde na Olomoucku, říkají bořka ty tmavé polívce, někde se dělá jenom ta světlá, někde se dělá s kořenovou zeleninou, s petrženy mrtvý a tak dále, někde ne, zkrátka to jsou ty odlišnosti, někde se dávají do jitrničky trošku rohlíčků, někde se nedává vůbec nic, v Jižních Čechách se dávají takzvané puchtevnice. Každopádně ta příprava té zabíjačky, ta už začíná, jak už z toho mého povídání vyplývá, den předem rozhodně. Zabíjačka už začíná den předem, protože se chystá smažená. Sluníčko vychází na hory černý, od severu táno řady nesčetný. Z jedné strany Alpiny, z druhý padají viny, tak začala válka na Itálii. Z jedné strany Alpiny, z druhý padají viny, tak začala válka na Itálii. Sotva jsem na stráži půl hodinky stál, taliánský útok právě započal. Šrapnely tam lítaly, kamarádi padali, smutný podívání na ty raní. Zažít nudu? Jo, to vadí, a není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Ohoho. Chceš-li trapse, že ti v kapse zlaté mince nechřestí? Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Lidičky, mějte se krásně, děkuju a nashledanou. No a samozřejmě už se to sem šine, protože po mně přijdou krásnější, statečnější a hlavně s flintama. Tak já.